Dílo s názvem Český Betlem ve Škoda Automuzeu vystavuje známý český výtvarník David Černý. Ojedinělý soubor bronzových objektů představuje scénické obrazy českých dějin a kultury. Celkem 12 bronzových plastik bylo vytvořeno pro Autostadt Wolfsburg u příležitosti výstavy Expo 2000 v německém Hanoveru. Jak jste se k téhleté tematice dostali, si ještě to dáte dohromady po těch letech? Asi dám, to byl takový Bořek Šípek, byl asi architekt toho pavilonu, který je ve Wolfsburgu. A já jsem byl pak oslovený, abych udělal do dvou místností, vlastně do třech, tam takovou jakoby vnitřní nějaký uspořádání nebo nějaký nápad, co bys tam dalo ukázat. Vlastně to bylo velmi příjemné, protože oproti jiným pavilonům ten český byl víc asi zaměřený na nějaký umění, sice auta tam byly taky, ale bylo to víc o nějakým vizuálně zajímavý instalaci. A já jsem si tam vymyslel, že tam udělám českou historii a trochu jsem ji tak jako přerežíroval. Ale je pravda teda, že na tom projektu samozřejmě dělalo dohromady asi 40 nebo 50 lidí, takže já jsem tam byl spíš takový režisér. Jak je to v případě takového díla s uměleckou svobodou? Mohl jste si opravdu určit úplně témata, jak jste chtěl, nebo bylo tam nějaké zadání, jak to fungovalo tam? Ne, všechno jsem si vymyslel včetně témat, tam nebylo nic zadání. Já jsem si vymyslel včetně to, jako, že to bude česká historie, to nebylo, tam opravdu zadání nebylo. Jsou to díla taková trošku, řekl bych, epopejní a zároveň miniaturní. Já sám musím říct, že vlastně taky nevím, jakým způsobem to zařadit do své práce. Na jedné straně si říkám, tak dobře, byla to vlastně zakázka, ale na druhé straně z toho vznikla úplně úžasná věc. Já jsem rád, že to zase po 10 letech vidím, budu si to prohlídnout. Kdybyste ten Betlem tvořil dneska, přibyla by tam mezi lety 2000 a 2014 některá událost, která by stála za to, aby se tam objevila? Nepochybně. Myslím, že od konce Václava Havla se stalo, to, myslím, že by to bylo pěkně apokalyptický kousek. Český Betlém bude ve Škoda Automuzeu k vidění do 30. dubna. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, Škoda Automuzeum.